Zdravím vás, kamarádi, milovníci motorsportu a hlavně budoucí pořadatelé. Já jsem se právě vrátil z tréninku a rád bych si s vámi probral to, co jste se právě naučili. Tady jste vy, budoucí pořadatelé, tady je váš školitel. Nazdar, Stando. Pojďme se teď podívat k jednomu z vás. Musíme potichu. Nemá rád, když ho někdo brutálně budí. Je plachý jako suchařípa. Budíček! Marta! Co je? Nazdar, Davide. Ty jsi blbej, co se děje, proboha. Tak ty dnes děláš pořadatele na rally. No, to je můj koníček. Skvělý. A víš, co si máš vzít sebou? Hele, s sebou si musíš vzít pití. A musíš si vzít sebou jídlo. Ano. Já jsem vždycky připravený, mám tady sebou torničku, jak Honza z Buchta má, víš. A kdyby byla zima, tak si vemu čaj do termosky. S rumíčkem? Ty se zbláznil. Alkohol do závodu za prvý nepatří. A za druhý, neseš zodpovědnost daleko větší, jsi opilej, tak za všechno ručíš, to je špatně. To prostě tam nesmí vůbec být. Správně. A co všechno si vemu, to ti teď ukážu. Nesmí chybět. Svetr, bunda, vesta, píšťalka, pohodlný boty, teplý ponožky, baterka, visačka, nůž, nabitý telefon, pláštěnka, příručka pořadatele. Našeho pořadatele máme připraveného vyrazit na trať. Pojďme se teď společně podívat, co musí takový správný pořadatel po příchodu na RZ udělat a kam se má vlastně postavit. Kde mám teda stát? Musíš stát tak, abys měl dobrý přehled o trati i divácích ve svěřeném úseku. Ale zároveň to pro tebe musí být bezpečné. Nikdy nestůj v únikové zóně, před pevnou překážkou, anebo pod úrovní trati. Někdy se může stát, že když přijdeš ráno na rychlostní zkoušku, od včerejšího večera se tam něco změnilo. Někdo zaparkoval auto na trať nebo poblíž trati. To zjistíš hned, jakmile tam přijdeš, takže máš ještě dost času, aby si celou věc vyřešil. Řešit? Jak se to dá řešit? Přece ho sám neodnesu. Tak nejspíš to bude někde v obci, kde můžeš zazvonit na nejbližší dům. Je dost pravděpodobné, že ti poradí, komu to auto patří. Protože samozřejmě nejsnazší je vysvětlit majiteli, že by si měl přeparkovat. Pokud se ti to nepovede vyřešit okamžitě a vypadá to, že auto by mohlo překážet i v době závodů, musíš o tom dát vědět zase vedoucímu rychlostní zkoušky, který ti dá pokyny, jak to vyřešit. No a kdyby se auto nepovedlo odvést do startu RZ-ty, nezbude než ho označit páskou. Na startu pak už od vedoucího RZ-ty závodníci dostanou informaci, kde ta překážka stojí a aby si na ní dali pozor. Hotovo! Největším problémem při závodech jsou diváci. Prvním typem je takový fanoušek, který přišel fandit, sportu rozumí a závody sleduje. No a hlavně se snaží nedělat pořadatelům potíže. Ten druhý se přišel podívat spíš náhodou a bere to jako zpestření víkendu. Dobře se pobaví, popovídá se sousedem a kouká u toho na auta. No pojď. A to mám jako dávat bachaj na tohodle, jo. Makej, jedu. Tohle to jo. Jsi se dělal srandu, ne? No, samozřejmě je potřeba ho trochu víc hlídat, protože o závodech moc neví a s alkoholem by to mohl přehnat. Ale to nic není proti třetímu typu fandů. To jsou lidi, kteří nerozumí motorsportu a jdou jen okolo mrknout se, co se děje. Tihle fanoušci jsou schopni se postavit do nebezpečných míst a často jsou tak schopni pořádně závody narušit. Pro tebe jako pořadatele to znamená, že musíš být pořád na pozoru a sledovat, kam a kudy se tihle fanoušci pohybují a kde stojí. Jestliže se ti ani za pomoci diváků nepodaří ho vykázat z trati, kontaktuj vedoucího RZ-ty, ten ti dá další instrukce. Pojďme se teď podívat, kde diváci stát mohou a kam naopak nesmějí. Diváci mohou stát pouze ve vyznačených a jim určených místech. Tyto prostory se vyznačují jednoduchou nebo dvojitou hradící páskou, síťovinou či jinou mechanickou zábranou. Ostatní místa jsou pro diváky zakázaná. Někdy se vám taky může stát,
že vám i přes zákaz vjezdu vjede do RZ-ty auto, které tam vůbec nemá co dělat. A to třeba jenom proto, že jede k babičce nakrmit králíky. Papej. Stůj, stůj! A co mám jako dělat, to se mám nechat přejet? Moment, pánové. Pane, vy jste porušil zákon, protože jste vjel do zákazu vjezdu. Ty máš, Davide, pravomoci ho zastavit. Ovšem, když se nedomluvíte, musíš zavolat vedoucího RZ-ty a zeptat se na další instrukce. Tak to udělám. On musí o situaci v tvém úseku mít co nejpřesnější informace. A když takový problém skutečně vznikne, vedoucí RZ-ty to okamžitě ohlásí startérovi a žádné další auto se do vyřešení problému na trať nevydá. Pravděpodobně to bude vedoucí RZ-ty řešit i s dispečinkem soutěže a je možné, že i odtamtud ti někdo zavolá, aby se o situaci informoval. Ale neboj se, všem půjde o to, aby se ti pokusili pomoci situaci vyřešit a ne proto, aby ti třeba vynadali. Všichni máme společný zájem, aby závody proběhly v pořádku. Trať je připravena. Všechny překážky jsou odstraněny nebo označeny a nahlášeny vedoucímu RZ-ty. Náš pořadatel je na svém místě a závody tak mohou začít. Co mám teda dělat? Pokud je to v úseku trati, za který jsi zodpovědný, musíš tam každopádně jít. Ale pozor, aby tebe nebo diváky neohrozilo další auto. Jasně, běžte pryč. Kluci, jste v pohodě? Jo, dobrý. Určitě, tak to všechno vypni, ty vole, ať to hlavně nechytne. Dej tam OK na viditelné místo a potom trojúhelníkem a mazej aspoň 50 metrů za auto, jo? Teď nezapomeň celou situaci nahlásit vedoucímu RZ-ty, aby mohl případně celý závod přerušit. Traťák 27. Všechno je v pořádku, posádka číslo 13 je jenom mimo trať, ale trať je průjezdná, takže můžeme pokračovat závodu. Jasně, všechno v pohodě, jedeme dál, čau! No jo, ale co budeš dělat, když bude posádka zraněná a ty nebudeš mít signál? Mám nápad. Za minutu pojede další auto. Jeho posádka má povinnost poskytnout první pomoc. Já zastavím následující auto, sdělím jim situaci a oni informace předají v dalším radiobodě. Mám tady zranění spolujezdce a není tady signál. Informujte prosím radiobod, že posádka číslo 13 potřebuje záchranku na post číslo 27. Výborně. Tuhle situaci si zvládl na jedničku. No a když auto vypadne z trati, můžou pomoct diváci? I na to pravidla pamatují a je to povoleno. Ale víš, jaká je v tuto chvíli tvoje povinnost? No, já bych měl hlavně zabezpečit trať. Takže teď poběžím upozornit další projíždějící auto. Jdu na to! Neboj se použít ruce i nohy k tomu, aby si auto zpomalil nebo dokonce zastavil. Jsi pořadatel a posádka tvé signály uposlechne. Na závěr bych vás chtěl pouze upozornit na to, že pořadatel není veřejný činitel. Sice máte jisté pravomoci, ale odsaď až pocaď. Můžete se třeba domluvit s policií. A nebo, pokud máte nějaký problém, volejte vedoucímu RZ-ty. A nezapomeňte, bezpečná rally je dobrá rally. Tak naskáno v 5. základní, jo? Nezapomeňte slamák do třídy. Já vám nerozumím, pane Nečasi, počkejte na mě.